Dobrý večer ještě jednou. Tak já myslím, že to bylo utkání dvou rozdílných poločasů. V prvním to byl fotbal, myslím si, že se musel líbit nahoru dolů. My jsme neproměnili svoje šance buď špatným řešením předfinálky, anebo skvělým laštůvkou. Soupeř nás potrestal bych řekl, ze standardní situace, kde jsme nepokryli Friedricha, ale bylo to vyrovnané utkání, kde si myslím, že jsme měli i víc šancí my. Druhý poločas jsme dostali poměrně brzo dvě branky v rychlém sledu ze standardních situací a potom už bylo Baníkovců plné hřiště a my jsme prohrávali většinu soubojů, většinou tak bývá, než se z toho zpamatujeme po zápase, takže vidím to tak, že hlavně nepokrytí obraných standardních situací a nevyřešení první poločas, případně ztroskotání na skvělým Laštůvkovi. No, tak já bych řekl, že hlavně ta první branka byla trestuhodná, kde Free je úplně sám, nemůže tam zůstat hráč, který má osobku vlastně odskočený od něj, takže to si vyřešíme a pochválil bych ještě našeho brankaře Šedu, který chytil několik šancí soupeře a to je to horší, že přesto, že tam vychytal ty situace, tak mu nepomůžem tím nepokrytím hráčů při standardce. Ale zase bych řekl, že Baník nemá třeba úplně optimální statistiku do téhle doby v těch standardkách, ale dneska byl nepříjemný, má tam hodně dobrých hlavičkářů a byli hodně nepříjemní v těch standardkách, takže řeknu, měli jsme to těžký, ale určitě jsme si s tím měli poradit líp. Jo, tak Pechino je mladý hráč, 20-letý, je skvěle fyzicky vybavený, je to motorka, ale chybí mu samozřejmě ještě nějaké zkušenosti. Dneska si myslím, že v některých šancích mohl být ještě, bych řekl, odvážnější, ještě se tam tlačit víc za golem, ale jsou to pro něj zkušenosti a tak, jak dneska Mašek dal v 18. svůj první ligový gol, asi v nějakém 45. zápase, jestli se nepletu, tak Pech do té ligy naskočil ještě po zranění, mám těch zápasů ještě tuším jí, nebo zhruba stejně. Svej gólu se dočká, věřím, že i dnešní zápas pro něj bude učení. A jak jste viděli, my jsme tam i hodně mladých hráčů na lavičce, takže někam se to mužstvo posouvá a všechno se chce svůj čas. Tak já si myslím, že jsme vstoupili do utkání velice dobře. Měli jsme tam vlastně v prvních 20 minutách velký tlak, hodně šancí. Pak jsme obdrželi gól a už to šlo dolů ta hra. Ale myslím si, že s prvním poločasem vůbec se za něj nemusíme stydět. A druhý poločas už to bylo horší, měli jsme tam vlastně 10 minut, kdy jsme dostali dva góly, Laciný a Hraša dolů a už to bylo těžké s tím něco udělat. Jak to naškodíš právo, Lukáši, tak vlastně první gól, tak jakou má pro vás cenu? Už moc nic neřešil. Tak jsem hodně rád, mrzí mě, že nebyl vítěznej, ale dlouho jsem se vlastně trápil, než ten první gól dám, takže určitě to ze mě spadlo, doufám, že to bude střílet i dál. Vůbec jsem to netušil, myslel jsem si, že jsem, ale nakonec se ukázalo, že ne. A já jsem sem vybíhal z vlastní půlky, jestli si dobře pamatuju. A pomohlo to v tom zakončení? Že jo, tak určitě, šel jsem vlastně, bylo to za stavu 3-0, nebyl jsem tak nervózní a šel jsem vlastně od půlky, takže jsem vlastně měl dlouho na rozmyšlenou, co udělám. Tak je to kvalitní golmán. Vlastně když jsem šel na tu bránu od půlky, tak ten Laštůvka je takový mohutný, takže jsem vlastně nevěděl, kudy to propasíru, ale udělal jsem mu z kulinka vlastně k levý tyči, tak jsem to tam šoupnul a vpadlo to tam.